City? Miko? To je taky ticho. Dupou. A. Nice. Abych netrefil. Já jsem se taky myslel, že mi najebe jedničku a dobrou, víš co, ale tak... No, naštěstí pohoda. Klasický šuper. Škoda, že je Chomutov. Já jsem se přestěhuju, ty vole. Hej, ty vole. To nevím, to teď, Ty jsem viděl ty byty, kámo, ty vole. A za kolik hlavně? No, No, právě, ty vole. No moje kilometr, ty vole, čtvereční, ty vole, za 13 000 měsíčně. To bych ani nechodil ven, víš co? To tam ani pracovat a máš na to, vole. No, ne asi. Víš co, no to... Ty vole. Týpek má prostě 30 hodin, kámo. Uděláš si 2 děti, máš nějaký dávky a on to uživí. Hello, tím. Hello? Hello. Halo. I go B. Takže vyjdu na B. Ajajaj. No i to je decent, aspoň bude na spolu konečně. Nech to zahrajeme mi teda. A píču, jako vždycky. Klasicky. A jak si dá si USPčko, ty vole. Hráš? 3, myslím. A co je tebe? Jebe. Překvapka. Pičo, nazdar. Dobrou noc. Tam přiletěla trošičku. To jo, no, vles. No co, no, to ses ustřelil jako kot. Je to tak. Kam. Jestli budu mít 8000 elo, tak já jsem skočím z okna. Jako. Ježiš. A tak jako odpovídá to, podívej, kde jsi v tabulce jako. Já zde utíkám a prostě mám větší damage. To je úvodno. Myslím, že vyskočil. Thank you for that smoke on short. It saved my life and saved 2 kills. Jste to dělal vy? Já jsem hodil na nějaký smoke předtím, no. To byl dobrý. Jako... For Kvůli real? tomu jsem jako... No, For jako real? fakt? Jo? Já jsem se v něm schoval a oni mi všichni ho prošli, Jo, že jo? takhle, A pak to takhle, mi jenom no, sypal dozad. To je ono. Teamplay prostě musí být, viď, ty vole. No. Já jdu. Už jsou na B. Pomoc. Dobrý. No ty jsi ani kokot, kámo. Nice. Dobrý, to je tak. Jsme 2, jo. Málo jsem mnohy. Ty král. Už zabosu, no. To jo. Žijeme. Aha, Short je? Aha. Short one. Pavle, do piče. Jak já jako? No já jsem nevěděl, že to může být ani. v klidu. Já V si klidu, dva smoke. ej. Však já jenom konstatuju. Taxi. Kámo, co mi poslal Šumperk? Já říkám, vole, že zaplay. To je cígatem, ty vole. To je pohodička. Když si dal. No. Happy jeden. Yes. Papech. Ne. Kam? Na mid bych potřeboval, to je jedno. Takže Apek není, kámo. Je tam, teď jsem ho viděl. A? Je tam. Apek, Apek, dupe. A my, na midě. Apy? Ne, vychází. Ne, na B! Ruka, dobrý. Ty kokot. Ještě ruka, kámo, jsem měl zbraň v ruce. A já řekl jsem ruka prostě. Ruka, ty vole. First of BB. Nice. Nice. Už bije, kámo, to je bot. Banano, low. Jsou 2. Oba. Ještě jeden low. Jsou oba low, jo? Já vím. One low. Nice, easy, let's go, Ostro. let's go, easy. Úplně zatáčel. Mám to, no. Ty vole, co si myslíš? Čí. Ne, kam, no. Za mnou. Konektor se. Nice. Co reflex, jak jde? Oba, short a na oba koně. To je pes. To je tupec.
Já jsem hitnul, víš co? A sakras. Kolik máš, no? Nevím, neříkejte to. Jestli to vidíte, ne, jestli to vidíte. 1000. 6,5? 6. Hodně dobře. No ty hraješ Ty všichni, pičo. to bude proti nám, ty vole. Hodně dobře, ty fakt jen od nuly.